Za nedlouho budou volby. Víš ty, koho volit? Ne, 14 dní před volbami já nevím, koho mám volit. Mám na výběr, pořád jsem se nerozmyslel. Já to vím, ale já vlastně vím, že to mám z povinnosti. Tak to seš na tom líp než já. Každopádně já to rozhodnutí stejně budu muset udělat, protože jsou to volby, jejichž tématem hlavním je změna. Možná. Jaká, jestli bude k lepšímu a jestli se vůbec nějaká stane tématem dnešního podcastu Poměrdi národa. Já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. Zodpovědnost, slušnost a poctivost, úcta k zákonu i k sobě navzájem. To je přece to, co nás spojuje. Máme na to, abychom spolu dali Česko dohromady. Změna. čeho a k čemu? Ta definice může být pro každého úplně jiná. Vidím ty plagáty, koalice spolu. Změna, které můžete věřit. Pokolikátý už. Já jsem se to ze snažil spočítat. Jo? Jako, jako změna je jedno z klíčových politických slov. Jako to, vždycky se něco jako mění. Ale to se to dostalo podle mě do situace, kdy to není tak úplně prázdný, protože my tady vlastně 8 let žijeme, někdo by řekl v jiném režimu, já ne, jo, ale prostě v uspořádání politickým, který je daný dvěma postavama, které jsou naprosto dominantní, který, myslím tím je Miloše Zemana a Andreje Babiše, a který kolem sebe dokázali stvořit za ty roky potvrdit to ve volbách dvakrát, nebo Miloš Zeman dvakrát, Andrej Babiš zatím jednou, něco jako zemanovsko-babišovskou většinu. No oni byli změna. Což, Oni... je, což je teda obou z nich jako fakt vtip, jako, vtip třicetiletí bych skoro řekl. Ale jejich příchod byl změna zásadní, protože někdo si myslí, že to je dokonce změna režimu. Někdo má dojem, že to je změna kultury. Někdo má pocit, že to je jenom změna politického stylu, ale každopádně je to změna pro všechny. Dobré večer, bych vám nejdřív předal dárek. Ano, to bude toho. Jak mi ho předáte? Vám předám z ruky do ruky, je to nejlepší, je to já, český já... trvanlivý salám s Kmotr. Aha! No, takže to je, to je hezký. jediná možnost, jak můžete sežrat kmotra. Ano. Nebo ty a, skutečný nemůžete sežrat. A je to XXL, čili je to pořádný no, kmotr. Je to... Ta změna už trvá hrozně dlouho a spousta lidí je z toho unavených. A někteří, kteří z toho možná jsou unavení, taky, ale jsou přesvědčeni, že vlastně to už znají za těch 8 let a že všechna změna může být k horšímu tak proti té nové změně budou stát. Je to tak? No, budou na druhou stranu. Jsme si tady říkali už několikrát, že vlastně ten... Ta země je nějakým způsobem politicky dělená 25 let. Jo, vždycky jako záleží na tom, kolik přijde lidí, z jakého křídla, jak se přepočítají hlasy jo, a kdo v tu chvíli má nějakou většinu. A nadějí prostě spoust lidí a já vidím na těch sítích, že celkem jako extrémně prožívanou, skoro bych někdy řekl jako historickou, historicky prožívanou, je to, že prostě se ta země zbaví nejdřív Andreje Babiše a posléze, což se asi zbaví, protože taková je prostě ústava o, se zbaví Miloše Zemana, který mu končí za rok a půl, je. už jen rok a půl. To Tam je. je to jistota to je to, ten o, okamžik zvratu. Ano. To, je ten, to je ten okamžik zvratu, jak oba moudře říkáme již další domů, že TTP za české politice. Ale co se může stát potom říjnu? Že jo? Já jsem, když jsem na začátku říkal, že nevím, koho volit, tak já pravidelně jako procházím tím, že si řeknu, a už to jindrovíš, jo? tak zavři oči, mysli na Anglii a zvol a... Jo? Na někdo z organizace A řekne něco, co mě jako doženek zoufalství, a já se řeknu, ne, já to volit nebudu, já ne, prostě volit to, tohle nebudu, takže se rozhodnu pro B, aby během tří dní přišel někdo uh, z koalice B a řekl něco, co mě uvrhne z zoufalství, že nemůžu volit někoho, pak si uvědomím, že to je moje občanská povinnost. Jo. Znova jsem na začátku a uh, přemýšlím, koho z nich, samozřejmě já se to tady asi můžu říct, stejně jako asi u tebe, se budu rozhodovat mezi těma dvěma opozičníma koalicemi. Já si celkem, přece sám o sobě, já říkám, že jsem seci sociální demokrat, ale tato sociální demokracie není zrovna, jak si v mém srdci. já ti rozumím. Jde o to, že ta společnost je rozdělená, což je taková pravda, která není hmm. nějak objevná a je rozdělená vlastně na dost nesměřitelný tábory. Na jednu část, která volí toho Babiše s tím Zemanem. A má svý a, a má Ano, a druhá část, která právě po té změně volá, protože, protože cítí, že ta změna před osmi lety není pro ně nějak příjemná. No jasně. A, ale my se teď ptáme, jestli ten okamžik je ten správný, protože já si vzpomínám na to, jak to bylo během toho komunismu v době, kdy už já jsem chápal politiku a viděl jsem, jak, jak ta opozice tehdejší, která nebyla pravou opozicí, ale říkala se tomu dissent, měla společného nepřítele, ta skupina lidí, která byla vlastně docela početná, a jak se dokázali domluvit na spolupráci v boji proti tomu násilnímu režimu, bez ohledu na to, jaký měli doopravdu politický preference. Já tě rozumím, vzpomínky na mládí. Jo? Ten rozdíl je teda ten, že dneska ten vládnoucí, já to nechci říkat režim, jo, tak prostě vládnoucí třída, vládnoucí strany jsou tady zvůle voličů, že ty volby jak 2017, tak ty prezidentské 2018 byly regulérní, svobodní, e, férový volby. E, ten režim se pořád ještě neudržuje u moci silou ani zastrašováním. E, žijeme jako pořád ještě přes všechny výkyvy prostě v parádně svobodné zemi. Jo, a to, co ty popisuješ, já chápu jako metaforu toho, že Občas je potřeba se spojit, aby si pojazil sílu. Ale... Ne, ne, já, kdyby si neskočil do řeči, já bych to řekl celý. A já myslím, že už jsi skončil. Pojďme, ne, já, já, sem, já tě nechám nadechnout. Ne, přiště. vůbec se Aspoň mám důvod tě okřiknout. Já jsem to viděl jako, ano, správně to říkáš, jako metaforu toho, že když je opravdu rozdělená společnost, tak je nepřítel definován tak přesně a silně, že se proti němu lze sjednotit tak, aby ti nevadilo, že názor tvého kolegy bojujícího za pravdu není úplně v souladu s tím, jak vidíš svět sám, ale víš, že musíš nejdříve porazit toho nepřítele a posléze se můžeš poprat o to, co je skutečnou prioritou v svým politickým vidění. A mně se zdá, že, ten, že, to, že ta společnost daleka není tak rozdělená, jak se teď cítí nebo jak se o tom mluví a že ten společný nepřítel není tak přesně definován, protože kdyby byl, tak by ta jednota byla větší a tebe by tolik netrápilo, jestli někdo z těch koalic řekne něco, co ti není úplně povůli, protože bys věděl, že obětovat um, emoci vzniklou z toho věmu je banální věc, že daleko větší je bonus je čelit tomu nebezpečí. Jo, konečně se možná dostáváme, abychom nemluvili jako v hádankách to, k tomu, že mluvíme samozřejmě o dvou koalicích, o a starostech na straně jedný, o spolu, o DS 109 a lidovcích na straně druhý. E Mimochodem, jako už jenom fakt, že ty koalice vznikly, jako vypovídá o tom, nebo museli vzniknout svýho času, mám ten dojem, jako o stavu té politiky. Jo? Zatímco ta jedna část společnosti celkem spokojeně má ty svý dva e, zvolený vůdce, a to nemyslím nějak pejorativně to slovo, tak na té druhé straně, na té pojažené, který prohrávají ty volby 8 let, se nikdo takhle silný neobjevil. Tím pádem jako jediné, co bylo nutné udělat, bylo spojit síly. Já si pamatuju, a ty určitě taky, jak v době opoziční smlouvy, což byly taky dva giganti, ale ještě jako zdáko se tady vytvořilo co si, čemu se říkalo čtyřkoalice, co vymyslel Josef Lux, lidovec, a spojilo se v tom Demokratická unie, hlavně Unie svobody, ODA... A byl, a byl to doopravdy byl. pokus o změnu. A byl to doopravdy jako velký pokus o změnu. Politického stylu všeho, akorát, že prostě po, po roce existence té koalice bohužel zemřel Josef Lux a ta, ta koalice se dokázala vymlátit během ještě v roce 2001, mluvíme o letech 98 a 2002, v roce 2000, 2001 ještě vedla průzkumy volebního mínění a pak jako společným velmi úporným úsilím se dokázala zlikvidovat, takže v těch volbách 2002, který měla slavnostně vyhrát, tak získala 14%, zatímco ano. sociální demokrati 30 a ODS a 25. si tu příčinu? Oni byli na sebe vnitřně víc přísní, než na to, proti komu měli vyhrát volby. Oni se vzájemně uvnitř té koalice tak kritizovali, aby byli lepší a ještě lepší, že se nakonec sami střelili do nohy. Uh, jo, no tam, to, ten příběh je jako fascinující, o tom bychom někde mohli udělat seminář, jo, jako jak se tři měsíce před volbami asi odstřelili jednu z těch stran kvůli dluhu, která je na deset let, mluvím o ODA a tak. Fascinující příběh. Nicméně to, co říkáš, je důležitý. Jo. A ty koalice, které vznikly teď, které mimochodem vznikly, protože v době té první koalice byl přijat jako poměrně Přísný volební zákon, ano. který zvýhodňoval velké stany. Já to vždycky dávám na příkladu, který řeknu ještě jednou, protože jsem se s tím počítal, tak bych to rád zopakoval, že v těch volbách na podzim 2017 získalo získali těch pět stran, které jsou združené dnes v koalicích, o 400 tisíc hlasů víc. Než hnutí ano, ano, které mělo milion a půl hlasů, ale hnutí Ano samo získalo 78 uh, mandátů, zatímco ty koalice, ty, ty strany jednotlivě získaly 70. Protože ten přepočet tou dontovou metodou jim dával. Napomáhal. Ano. Takže oni se po velkých výzvách, a já si pamatuju, že jsme všichni je k tomu vyzývali, média, občanská společnost, milion chvilek na uh, letenským náměstí jim říkal: spojte se, protože tohle je cesta, jak vyhrát. Vyřešte Vy problém oslavených voličských hlasů v důsledku rozstříštěnosti opozice. Přijďte s uskutečnitelnou a uvěřitelnou vizí, srozumitelnou každému člověku. Sformulujte hlavní problémy této země, jak je budete řešit, jaké jsou největší příležitosti a výzvy a kam by vaše strana chtěla naši zem vést. Koalice jsou jednoznačně výsledkem těch 100 tisícových schromáždění na. Nejen, ale že jim pomohly. Ale je to symbol toho, je to, myslím. Jo? Ta, ta potřeba donutit opozici k tomu, aby spolupracovala, byla zcela na místě. A já mám dojem, že ve chvíli, kdy se ty volby blíží a kdy samozřejmě i ty koalice se tam začínají uvnitř objevovat nutně pnutí, jako chvilku před volbama z nervozity, s ambicí po volbách. Ale i jako vyprovokovaný správně zvenčí. Takže se vlastně naplno ukazuje jejich slabost potenciální. Jedna věc je ta, o kterým jsme tady mluvili, v tom, že já si řeknu, dobře, tak já budu volit spolu. Je tam Marek Benda, bez Marka Bendy neexistuje zastupitelská demokracie v téhle zemi, jo? někoho vykouškuju, eh, budu já, když tam bude on Kolář, eh, starosta Prahy 6, jo? zavřu oči, zapomenu na to, co, kdo tam tak je a hodím to. Pak promluví Marian Jurečka, předseda KDU ČSL o manželství A řekne, pro všechny. že vláda nebude, když bude manželství pro všechny? Já se představit, že by KDU ČSL byla ve vládě a ta vládní koaliční většina něco takového prohlasovala prostě by pro nás jako ten okamžik by ta vládní koalice skončila. A nebude vám stačit možnost hlasovat proti a nechat otevřenou možnost vládním stranám, které to budou chtít podpořit, aby to prohlasovali s někým jiným z opozice? To by nám asi nestačilo. A v tuhle chvíli já si řeknu ne, Tohle já prostě esteticky nechci. Já, já, si nemyslím, že lidi, kteří jsou proti manželství pro geje, jsou homofobové. Naopak, jako tenhle názor mě rozčiluje skoro stejně. Nejsou homofobové. A já si hlavně myslím, že to vůbec není téma. No, a že to je úplně a to, a stalo se to tím tématem. Jo? Tak já prostě tuto, tu jo, tak volit nechci. Takže se obrátím své zaky ke koalici Pirátů a stan, říkám si, schopní starostové. Olga Richterová, jedna z největších nadějí české politiky posledních let jo, v Praze. Zapomenu na Jakuba Michálka, což je trochu jako bín, ale zase chytý. Jde no. to těžko na něj zapomenout. Ne, dobře, ale jo, tak Jindřichu, buď mladý, hoď to pirátům a starostům a v tu chvíli buď řekne něco, nějak, jako že bude, nějaký pirát, že bude ze šlachtou vyšetřovat českou politiku, ano. nebo eh, senátor Hraba tady ze středních Čech eh, mluví, jak kdyby prostě přišel na meeting SPD. Já, si, řeknu, já to taky nemůžu volit. Na to, na to nepotřebuješ volit novou stranu, to máš už. To mám. Ale tohle to jsou vlastně, přesně, můžu si říct, nebo volič si může říct, já se teď stylizuju do voliče, jo? já možná budu volit pana Volnýho, že Mně, jo? Ty by, já jsem to předpokládal. no, no, no. no. Ale i když ten volič si řekne, zavři oči a mysli na Anglii, to slavní heslo, jo, prostě teď je čas jakoby bolit proti společnému protivníkovi. Pojďme říct, že nebude to nepřítel, bude to protivník. Z dobrých důvodů, proč si myslím, že ta země, jakkoliv jsem novinář, který by to měl vidět nadhledem, tak ta země prostě je na cestě, která není správná. Tak si řeknu, OK, a co teda vlastně volím? V jední i v druhé variantě. Volím euro, když budu volit spolu, ne, protože oni, tak jak ty jsi říkal, že vlastně jako potlačují některé ty témata. A jak to možná některé ty věci chtěl vědět, jo? No víš je, když si přečteš 400 stránkový program starostů a pirátů, tak se dozvíš něco. Ale to není pro každého voliče ne. číst takhle podrobně program a bohužel je trošku složitý, takhle složitou, ale to je dobře připravená politická doktrína, kterou tohle uskupení má. Ale Pozor, spolu taky nemá špatný politický program. Kdo si dá tu práci se tím zabývat? Je to škoda, protože politické programy jsou to, co by poliči měli vyžadovat po těch stranách, když je náhodou volí a jsou potom u moci, aby ty programy plnili. Ale zpátky, abych ti neutekstý tvý myšlenky, Dneska jsou volby spíše věc marketingu, to znamená zaujetím, tím, čím zapobavíme voliče, čím je zaujmeme, než tím programem. Takže ty se nemůžeš vlastně z definice dozvědět, jestli to bude přijetí eura nebo pravý ne, nebo opak. Já totiž třeba tyhle ty otázky jim kladu. Klad jsem je opakovaně v, v, ve svém pořadu, který jsem dělal v létě ve šťastné volbě, a ptal jsem se co je na přijetí eura. Jo? A ta dohoda ve spolu je, že o tom nebudou mluvit. Jo. Mhm to teď si říkám, jako jaký, jaký, je jejich stanovisko k daním vlastně. Jo? Já, já, jako fakt pocituju lehkou nervozitu a teď, teď s chodokoností mluvím o spolu, ale pak můžu najít případ na Piráty, aby za na mě někdo z ODSky neječel, že podporuju Piráty, což bych taky jako nerad. Já nepodporuju nikoho. Jo? Já jsem permanentně zklamaný volič. Ale u toho spolu, jako teda bodíš jednu stranu, která zrušila superhrubou mzdu, díky moc mě to významně vylepšilo výplatu a mým dětem teda dost komplikovalo budoucnost. Mě to vyděsilo. No, přesně. A pak jako bolí strany, které hlasovali proti tomu. Ale co je důležitější v této jako v politice vlastně, než jsou daně, jo? Jako než je přerozdělování a to, jak stát zachází těma penězma. A najednou ty party jsou spolu a příště bude co? Příště si hodí koskou, stanuju to tak, že Tvoje představa změny je tedy změna k ideálu. Je to změna ne ze současného stavu k možnosti ten stav zlepšit, nějakou diskuzí, když se nám začne volněji dýchat, ale hledáš volbu, která už by rovnou přinesla řešení. Ne, jako, možná to k tomu tak jako míří tím, jak to říkám, ale já bych chtěl vědět, co volím. A to, tohle ty koalice, ke kterým i já jsem vyzýval, ať se udlají, my vlastně, a myslím, že nejsem sám na světě, mi to komplikují. Já si nejsem jistý, jestli úplně většina voličů uvažuje takhle analyticky a my, protože se politikou zabýváme podrobně a ty jako novinář a já jsem politický člověk a nikdy jsem toho trochu nenechal. Let to tak no, možná daleko víc, no, ale jenom si to už nepamatuju. Tak my analyzujeme do hloubky. Ale volič, a teď nemyslím, že to musí být někdo, kdo se politikou nezabývá a někdo, kdo třeba se dívá na zprávy v televizi a čte hmm. si zpravodajský weby, potřebuje vidět někoho Komu důvěřuje, kdo je mu sympatický, aniž by potřeboval znát detaily jeho programu, protože ta víra v to, že ten člověk je kultivovaný, slušný a rozhodný, by mu stačila. Hmm. Protože například bojuje proti buranismu, primitivismu, politickému dnu, který se neustále prohlubuje. To je vidění těch, kteří by mohli volit ty současné koalice. Jo. Ale pak máme ještě no, druhou aha. část voličů, a to jsou, je to polovina zhruba, kteří budou volit znovu ty, kteří tady již 8 let jsou. A, a zkusme se bavit i o nich, protože ne všichni jsou přesvědčeni o tom, že to je správně, že vědí, koho volí, že mají představu o tom, čemu ti politici, který, o, kterým dají hlas, čemu zabrání do budoucna. Ale říkají si, že každá změna je možná k horšímu, že už těch změn zažili příliš mnoho. Že naopak, Politická změna a změna života jsou dvě rozdílné věci. Že změny je naopak příliš mnoho, že žijeme ve změnách, které nám likvidují naše představy o tom, co v životě dává smysl. Že najednou šetřili jsme na automobil a budeme potřebovat auto na baterky. Chtěli jsme si koupit plynový kotel a najednou nejsme schopni zaplatit za ten plyn účet. Opravili jsme si barák, ale ten barák není náš a my ho budeme muset koupit za nesmyslnou cenu, už nám nikdo nedá. Těch obav, těch změn je ve společnosti strašně moc a hrozně rychle se střídají a nejsou řešitelný v čase, Jasně. který by byl generační. A nezměna politická znamená, že se s tím třeba lépe vypořádám, že ten člověk mi sympatický není, který ho volím, vím, jaký má slabiny. Ale já vím, co od něj můžu čekat. No, teď si definoval, teď jsi vlastně definoval to, co v té kampani nabízí Andrej Babiš. On to říká vlastně tak, jak jsi to řekl ty. Jo. Možná nejsem perfektní a dokonalý, ale u mě víte, co volíte. Což je mimochodem stará finta. Já divu, jak Andrej Babiš zná britskou politiku, protože zatímco, zvlášť 90. let, protože zatímco jeho první heslo, ano, bude líp, je v podstatě kopie Blairova hesla, Of course, Britain deserves better, tak tato leta z roku 97, tak konzervativci v těch volbách tedy vystartovali se sloganem You can only be sure with conservatives. Jo? A to tehdy bylo strašně zajímavé, ono jim to nepomohlo. Oni strašně prohráli. Prohráli. <laughs> prohráli. strašně, prohráli snad jako jeden z nejvýznamnějších výsledků všech do Britány, ale to proto, že, ta, že, taky vládli 18 let konzervativci a ta, což mimochodem tam lidi psali, že se, lidi, kteří se narodili v roce 70, když poprvé vyhrála Tečová, tak ve své dospělosti nezažili nic jiného než vládu, to jak vládu konzervativců, to jak já s Karlem Gotem. To je vlastně jako sázka na to, že jenom se mnou si můžete být jistí a já ty vaše strachy, ať už to jsou minulé dobyly a znovu jsou to trošku migranti, teď je to, teď je to, jsou to samozřejmě přesně ty auta. Jo, Jeho marketing to dělá Day. báječně. Dělá to skvěle. Je to bezobsažný, ale dává to naději, že my tě známe, Andreji. No jasně, a já znám vás. Budu vás bránit před chaosem těchle šílenců. Budu bránit naši suverenitu. Budu bojovat za nízké daně a bránit vaše důchody až do roztrhání těla. To je na tom vlastně jako fascinující, co bychom měli říct. Jo. Když se podíváš na ty jednotlivé, na rozpady těch stran ve smyslu jako těch, těch koaličních potenciálů, ko to, toliko, kolik máš průzkumek, tak ono ti to nedělá moc jiný čísla, jenom bo málo, než v těch volbách 2017. Ano, pořád je to je, stejný. To si myslím, že jako po čtyřech letech vlády, která byla provázená rokem a půl covidu, uh, blížícím se rozpadem veřejných financí. Jo, osobníma problémama a skandálama předsedy vlády velikosti, kterou jsme tady nikdy nezažili. Petr Nečas by vyhodil Andrej Babiše z vlády za týden. Jo, s tím, co má. Ano. Tak přesto, což si můžeme říkat do nekonečna, ta opozice, a to je její jako prohrad tohohle volebního období, i když to dopadne jakkoliv, ona prostě nenašla recept, jak vyhrát Jo, jak porazit Andreje Babiše a měla, tu ambici by měla mít ta strana každá samotná, minimálně ty velký potenciální, to znamená, jak PRATI, tak ODSK, ty lídři těch koalic měli v tuhle chvíli mít 28% a dívat se takhle dolů na Andreje Babiše, jedna z nich. Nedokázali to? Jsou tam, jsou tam podle mého soudu dva prvky, které jsou zásadní pro to, co ty říkáš. Jedna věc, že v, v čele těch stran opravdu nejsou ani zábavný natož osobnosti, který by byli vyzrálí a který by v těch voličích vytvářeli pocit, že je znají dostatečně na to, aby věděli, co od nich můžou čekat. Babiše taky neznali v roce 2013. Ale strašně rychle poznali, protože ta doba byla na to zralá. Stalo se několik zásadních změn a velké množství zklamání. Tady si naopak zvykáme. Ten rozdíl je v tom, že tam jsme byli zklamaní a tady najednou si zvykáme. Osm let na nějaký kulturně politický stav který jsme si dřív neuměli ani představit. A ta druhá chyba, ta je v tom, že ty lídři, představitelé těch stran současných koalic, právě nikdy nemysleli na ty voliče, kteří volí právě tu druhou stranu. Že jim nedokázali jít naproti v tom, že by se pokusili trochu pochopit. Přece nejde o to, že jedna strana je určitě silně přesvědčená o tom, že svět musí být postaven takto a druhá, že musí být postaven takto. Nikdo se nepokusil pochopit lidi, kteří mají obavu ze změn právě. A nabídnout jim vysvětlení eh, hlubší a dát jim nějakou šanci oblíbit si způsob, jak je taková změna vysvětlená k jejich prospěchu. To je vážné trazení, co tady pronášíš, že na té opoziční straně nejsou tak silné osobnosti. Silné osobnosti jako kdo? Prezident Zeman, který se už dva roky neukázal, anebo Andrej Babiš s množstvím těch problémů, protože s nima se musíš porovnávat. Ano, no tak to jsou, to jsou nějaký etalony teda tím no. pádem. Přírody bezvýrazný, neschopný jít do střetu, jejich střety jsou legrační, nemají pevný stanoviska. Podívej se na Mariana Jurečku, který jeden den chce zrušit jakoukoliv možnost vlády, když bude, jak, jak jsme to citovali. Tyhle způsoby komunikace nejsou nějak zvlášť přesvědčené. No, ale tady bych se teda Mariana Jurečky zastal, protože jestli něco, nebo obecně těch hodek, jestli jako něco fakt není silnou stánkou Andreje Babiše, tak je to názor na cokoliv. Jako pevný, by byl přesvědčený. On měl to, mimochodem, to manželství gejů, který eh, jako se stalo zvláštně, jako, i když chápu, že pro někoho docela důležitě jako jedním z tématem. on měl programové prohlášení vlády. Kdyby chtěl, tak ho dávno prosadil. Jako kdyby, kdyby Andrej Babiš chtěl to skutečně prosadit, to, co měl v programovém prohlášení, tak už to tady dávno je. On teď se jako tváří, že vlastně jako neví, protože jeho poslanci a tak. Ale já s tebou naprosto souhlasím. To je samozřejmě daleko jednodušší, nemít žádný názor a jít do volební kampaně s koblihama a v podstatě číst průzkumu o mínění a co se zdá z těch průzkumů, že lidi zajímá a trápí, tak jim nabídnout. To opravdu nevyčítám opozici, že to nedělá. Ačítate? I když to ODS udělala s tím s tou superhrubou znovu, jasně. myslím si. Já jim vyčítám to, že nejsou dostatečně věrohodní v tom, aby dokázali oslovit i právě ty voliče, který tato prázdnota oslovuje proto, že ji znají a že jsou s ní spokojenější než s tou změnou a novotama. Kdyby dokázali ty novoty, Bavme se teď o, o konkrétních Věce, které způsobují trošku jako obavy u, u Leckova ve společnosti, jako je Green Deal, změna energetiky, přístupu k emisím CO2, všechno to znervozňuje tím, jakým způsobem ty lidi budou s tím dál žít. Jestli to dokážou, jestli to pro ně nebude značná a významná změna jejich životního pohodlí, jestli se dokážou rekvalifikovat, jestli je nevyměnějí roboti, jestli budou nadále moc dělat práci, kterou dělají. Jasně, jinými slovy, ty jsi teď to definoval tak, že jakoby frustrace z osmi let vlády Andreje Babiše a Miloše Zemana prostě není dostatečná na to, aby zařídila tu změnu a že tu část, kterou ty bys očekával, ty koaliční lídři, ty koalice nedodali. Bingo. To jsme řekli Honzo hezky, ale za 14 dní jsou volby, které přinesou nějaký výsledek, o kterém absolutně nevíme, jaký bude, nebo já nevím, ty ty ne, to, nemám že... Nemám absolutně tušení. A... Já to neřeknu. Uh, Ze mě ne... to nikdo nedostane, ne, jak to dopadne. Ne, ne, ne. Ne. Sebráním se, ani, ani nevím, kdo kandiduje. <laughs> <laughs> Jasně, v tý sněmovně může být, můžou být čtyři subjekty, byť ty dva se rozpadnou pak na pět a může jich tam být jako devět. Takže jsou to naprosto ne predikovatelné volby, který může rozhodnout fakt každý hlas, každý křeslo nakonec, každý pohyb v závěrečné fázi kampaně, tak může se stát dvě věci. Jo, že prostě buď to ty dvě koalice budou mít většinu, v tu chvíli asi vládnout budou. Otázka je, Jestli to Miloš Zeman umožní, to je Možný. to je otázka, no, časem, kterou, na kterou odpověď neumíme. Nebo to nekonce. umožní čas, že jo? tak jako časem by se k tomu možná popracovali. Ale, ale presne... každopádně, kdyby ty dvě koalice měly většinu, tak by stejně to znamenalo změnu společenské atmosféry. Tak. Myslím, že ať to Miloš Zeman umožní nebo neumožní jim vládnout, tak stejně to bude minimálně velká změna síly k prezidentské volbě. A, a k tomu, jakým způsobem budou voliči mobilizovaný prezidentský volbě. Jasně. A pak bychom se mohli zase hodiny bavit o tom, co vlastně znamená vláda koalice pěti stran, což jsme tady nikdy neměli, zniž na jedné straně máš ODS. A na máš Myslím, že tím se právě Miloš Zeman docela baví. Tím se bavíme do, myslím, ví, že, miloš Zeman taky že no. taková koalice pět minut po volbách může přestat existovat. Neříkám, že musí, jasně. ale může a je relativně docela dobře představitelný, že se tomu dá i pomoct. Každopádně, ta věc ne, nebude jednoduchá, protože se zdá, že to bude hodně půl na půl a že to může být. 102 hlasů na jedné straně, a nebo 102 hlasů na druhé straně. Jasně. a v takový okamžik je to vysloveně volební pad. A v tu tak... chvíli, v tu chvíli jak mi řekl jeden povědět, že to jak mi řekl jeden poslanec ODS, to mě hrozně pobavilo, v tu chvíli já se zvedám a odcházím vyjednávat s tou mým Což byl vtip, ale vlastně ukazuje tu komplikovanost té situace. Jo. No to je mi je extrém, ale jsou um, členové ODS a TOP 09, Saša Vondra a Ondřej Kolář, kteří už to jsou myšlenkou na veřejnosti Romluvili o tom, že by bylo možné spolupracovat s ANO, dostali za to docela kartáč. Že to, se před že to se neříká před volbama. ale z pohledu reální politiky to dává velký smysl, protože vyjednávat s někým, kdo je vlastně představitel strany, která združuje lidi, kteří byli dříve, nebo voliče, kteří byli dříve jistě voliče také ODS, protože kdyby se jinak ty voliči ano vzali, nejsou to jen voliči sociální demokracie a komunistů. To dává smysl samozřejmě. Jsou tam podmínky, že bez Andreje Babiše, protože ta strana, ta ANO není strana, to je jakýsi projekt jednoho majitele. Co si myslíš o tom? To je ta situace, kdy tyhle ty dvě koalice mají prostě 95, 98 a v tu chvíli začíná reálná politika. Nebo realistická, nebo jak se tomu říká? Já a reálná politika. No, no, no. A to je jako ta otázka, je, jestli v tu chvíli i voliči mají trvat na tom aby vyžadovali po svých politických kteří zvolili, aby dodrželi to, co říkají před volbama. Dneska oficiálně všichni členové těch koalic, těch pět stán, říká s Andem, Babišem, ani s ano, nepůjdeme. No jo, ale v tu chvíli to taky znamená, a myslím, že někteří politici ano se tím docela baví, říkají, no ale my v tu chvíli musíme za to, my jim okamujou, přece jako, co byste, když s náma nechcete být, tak s náma půjde a to moje A to je jako dobrá vědnávací pozice. Z politických pravidel jsou zahnaní do tak, takže to udělat musí dokonce. Ale kdyby, nechtěj, já kdyby, nevěřím tomu, že Andrej Babiš chce vládnout s tomým Taky si myslím, ale tam si dveře nezavírají. To znamená, že to je jediná možnost, jak se udržet dále u, u moci, pokud získám dostatečný počet hlasů právě s těmhle stranama. To znamená, že to je neprozíravý, říkat dopředu, s kým nepůjdu, ale zase na druhou stranu volebně potřebný, protože ty tvoji voliči to chtějí, chtějí slyšet. slyšet. Tak, chtějí slyšet. A ty teď... ve volebním nebo v předvolebním dilematu, co je horší zlo, co ti ty, ty tvoje voliče odežene víc, jestli to, že to říkat budeš a přitom bude pochybnost, že to uděláš, anebo jestli naopak necháš otevřený karty a budeš zklamávat ty, kteří říkají, no s těma nikdy. Kdo bude, já přeci nebudu volit někoho, kdo by s nima chtěl spolupracovat. Mimochodem, no my tuto zkušenost máme. Unie svobody dodržela to, co slíbila v roce 1998 voličům a nešla do vlády s Milošem Zemanem. Výsledkem byla opoziční smlouva. A teď je teda ta kruciální otázka, kterou můžeme tak nějak lehce probrat, a to je na té, jestli se mají voliči těch dvou koalic zlobit, pokud ve chvíli, kdy ty koalice budou v menšině a bude tady možnost vlády, největší lahůdka by byla teda vláda Andrej Babiš, Trikolora, SPD komunisti, to by bylo vůbec nejkrásnější, on to asi takhle nevíde, to ale... To by do jistý míry změna byla. Jasně, ale uh, já myslím, že to je taky přesně to, co Andrej Babiš nechce. A nebo jestli ta změna, o které celou dobu mluvíme, taky může být vlastně postupnej přechod, jako možný civilizování ano, což nevím, jestli jsem řekl hezky, ale uh, jestli mi jako, rozumíte, odst jakoby odstínění vlivu prezidenta Miloše Zemana a jakoby postupnej přechod té země od původní představy, že se prostě tady dvě koalice vystřídají, nebo že ty dvě koalice vystřídají tuhle vládnoucí garnitu, k tomu, že to prostě bude nějakým mezikrokem. No, Tebe by to naštvalo. Ty jsi říkal, že jsi rozhodnutý, koho budeš volit. Kdyby tvoje strana řekla, v tuhle chvíli je zapotřebí s nějakýma podmínkama, třeba ne s Andem Babišem v čele, na základě toho, že bude předsednictví, musíme se dohodnout nějakou věc. Odpustil bys jim to? Já se na tebe nezlobím, že mi tu otázku kladeš. Právě. Já jsem býval strašně vyhraněný s kým jo a s kým ne jako životně. Když mě někdo zklamal, co, tak jsem dokázal, já jsem dokázal dávat lidi do kladby několika letí. Mm -hmm. um, je to trošku e, hloupost, nevede to nikam, e, člověk se jenom sám izoluje. Já Ty to dobře víš. Já jsem dávno říkal, že si dovedu představit, že s hnutím ano se dá spolupracovat tak, že bude až překvapeno, jak dobře se těm jeho podporovatelům a lidem daří v jiných stranách. A to se nikdy nestalo z důvodu jednak toho, že zrovna ten klub v poslaneckých hnutí ano řídí docela šikovnější br a který si to ohlídá a nikoho tam nepustí. A druhá věc je, že to vytvářelo v těch představitelech těch opozičních stran jistý rozpaky, že by se jako zadali s touhleto, hmm. právě s tímhle úskupením. Taky byly argumenty, že to vlastně není politická strana, ale že jsou to jenom no, zaměstnanci. No, tak. no jo, ale jsou to zaměstnanci, kteří vytváří reálnou politickou sílu. To ano. znamená, v tuhle chvíli je to prostě politická síla. Já vůbec nejsem člověk, který by nabádal někoho k tomu, aby po volbách uzavíral nějakou koalici s Just, ano. Tak nebo, to nebudeme rozhodovat, nebo dva Ano, ale musím říct, že ta úvaha je zcela legitimní. Jasně. A že uvažovat o tom, jestli za jakých podmínek je s takovým hnutím, který se mi nezdá úplně legitimní a skvělý a bezvadný, jestli je možná spolupráce, myslím si, že ta debata je možná až po volbách a nikoli proto, že bych odrazoval voliče, ale že teprve po volbách se ukáže, kdo má jakou sílu, jaká je tam vyjednávací pozice doopravdy a jestli ten případný spolupracující subjekt, jestli se mu dá důvěřovat. Protože ty podmínky k tomu, aby se mu dalo důvěřovat, ty jsou zásadní. Kdyby si chtěl ode mě slyšet, jestli je možný spolupracovat s hnutím ano, v jeho čele Andrej Babiš, tak rovnou řeknu, že nikoliv. Je to jenom hlasovací mašina. Zatímco bez Andreje Babiše si dovedu představit, že ta debata může být, i když mě samozřejmě bolí pomyšlení na to, že budu nadále jako muset spolupracovat jako politik případnej, třeba s poslancem Berkovcem nebo s někým podobným. Féancem. Ale ono takovýhle typy najdeš i v těch dvou koalicích. Tohle je asi jako klíčový moment. Jo. Za pět teda je otázka, jestli existuje něco jako hnutí ano bez André Babiše. To je prostě jenom otázka ústupu André Babiše, ale jako hnutí taky ano. ta debata je teoretická. Je teoretická, ale může být velmi brzo praktická, i když samozřejmě to, co si řekl, že to uvidíme až po volbách, je pravda. Já chápu, že ty koalice, že jako mimochodem v ODS jsou úplně nejvíc taky, jako ty, ty, už to mají puštěné jako magneťák vždycky, jako jenom na to, že ne v žádném případě s hnutím ano nebudeme spolupracovat. To, že ODS to mohla udělat před čtyřmi lety, já už to znám na spaměť. Oni mají v zásadě pravdu. Ona by ta totiž dohoda taky nemohla být jako, jak z praktických, tak jako z nějakých politických důvodů jenom mezi ODS a, a to, co říká sociální demokracie, mezi ODS a ano. Ten je smysl, jednak by to nevyšlo velmi pravděpodobně početně, jednak ODS by tím spáchala litování sebevraždu a nechala by vyrůst opozici. Ta dohoda by asi musela být nějaká širší. Já si hraju s takovou myšlenkou, kterou jako jsem slyšel na základě, nebo jsem na základě nějakých jako drbů, který se tak jako říkají ty jako první dostane příležitost Andrej Babiš, asi to nasměruje do zdi, jo, nebo to bude dozdí jako minulé. No a pa, bude, jo, jo, bude kongres ODS, který bude v únoru, kde když ten Petr Fiala nedoručí velký výsledek, tak bude po něm jako předsedovi. Bude se blížit předsednictví, který nikoho moc nezajímá v Česku, ale je to přece jenom dost důležitá akce. A bude už se blížit prezidentský volby. Tak. Ideální situace na to, vymyslet nějakou konstrukci, kdy udláš vládu národního porozumění, a bude na dobu předsednictví, necháš se pomlátit k kandidáty prezidentských volbách, do kterých možná půjde Andrej Babiš. No, pak zvolíš prezidenta a pak uvidíš. Třeba půjdeš do předčasných voleb, o kterých se mluví. Je to zvláštní, že ještě nejde, nejsou ani volby tyhle, a už se mluví o případných předčasných, ale možná to bude řešení. Právě tyhle hypotézy, o kterých my mluvíme, to jsou teorie. Jsou to možnosti, jsou to, ani k tomu nenabádáme, ani to neodmítáme, mluvíme o tom teoreticky. Ta reálná situace po těch volbách bude poznamenaná především tím, jak se budou blížit právě ty prezidentské volby. V okamžiku, kdy skončí ty parlamentní volby, tak ty prezidentské volby jsou to, co přichází. Jasně. Ani tak nebude důležitý rozdělení moci po, po těch parlamentních volbách, jako to, jací budou kandidáti do prezidentských voleb. A já se tady skoro vsadím, že Andrej Babiš kandidovat bude mm -hmm. a že z té exekutivní politiky odejde. Myslím si, že to je jeho šance k tomu, jak se zbavit svých starostí, které jsou jednak materiální, to znamená záchrana agrofertu, který je závislý na dotacích, jestli se nepletu, tak dostatečně na to, aby ho to ohrožovalo. A jednak trestní stíhání, které se v tuhle chvíli, myslím, nevyvíjí moc dobře. Hmm. A zbavit se těhle nebezpečí může vlastně jenom jedinou cestou, pokud nechce být vidíran nějakými šíbry, které mu budou nabízet nějakou jinou beztrestnost. A to je být zvolen prezidentem, protože hmm. tam se stane beztrestným zcela jistě. Dneska máš narozeniny, narozeniny. Jsem našvaný, ale informace, že jsem psychologicky v pořádku, by měla být nejlepší věc, kterou bys ty mohl slyšet na tvoje narozeniny. Přeji ti hodně štěstí v té kampani a oblbování českého národa, tvoj sekty ano. Mít proti sobě syna, který možná prokáže, že ho někam unes, nebo alespoň zůstane ten oder z něčeho podobného. Je pro mě nepředstavitelný, moc nechápu, jak je možný, že to vlastně nerezonuje tou společností víc. Je to na natolik osobní věc, že spousta lidí to prostě. jenom Se prostě jenom cítí nepříjemně, ano, ale, když se o tom mluví. Ale jen to jen je to můj můj osobní, osobní by to bylo v případě, kdyby ten člověk nebyl premiérem, ale třeba slavným zpěvákem. A v tom a v případě toho syna by nešlo náhodou o, o ten případ, kterým tomu vyjde o několik let vězení. Já to všechno chápu, jenom se na to prostě bošlivě dívá. Tak dívá se na to poškivě ze všech úhlů polednu a právě proto se mi zdá, že třeba jak jsme mluvili o té změně roku 2013, tak k něčemu takovému by tehdy nemohlo vůbec nikdy dojít, protože tehdejší politická kultura by byla taková, že kdyby se někdo dostal do do jenom začátku problému tohoto typu, tak by automaticky odstoupil. Už protože by nechtěla, by ta rodina byla kvůli tomu vláčená v médiích a, a že by z toho byl skandál tohoto to máme typu. Ale to je pryč. Takže zpět k té současnosti. Já si myslím, že. Prezidentská volba bude to, na co se budou muset ty strany soustředit zásadním způsobem, pokud chtějí do budoucna uspět, ať už v těch parlamentních volbách budou mít o dva hlasy míň nebo o dva hlasy víc, než je nezbytně potřeba k tomu, aby vyhráli. A že ta hra na to, jak se zvolí předseda parlamentu a kdo by mohl vládnout, jaká by mohla být ustavena vládní koalice z těch koalic předvolebních nebo z těch sil předvolebních, bude vlastně už jenom trošku pimperlový divadílko. To já si nemyslím, protože přesně je to vláda, jo, která vládne, a ta cesta André Babiše na nahrát taky závisí na tom, jak to dopadne všechno a jestli se mu, no jestli, jestli náhodou se mu nepodaří tu vládu sestavit hned na pevný pokus a podobně. Nicméně to řešení který jít vlastně z toho, co jsi říkal, trochu vyplývá. To znamená, prezident Zeman do penze zasloužený, Andrej na nahrát, pokud by to vyhrál, což není vůbec jistý, vůbec, ne? že jo? vůbec jistý není, on je jako druhý kolo FICO, jo? jako před, před 2014 s Kiskou, Tak to by vlastně jako by mohla být ta změna, která je asi jiná, než si dneska představují voliči opozice, ale je to změna oproti tomu dnešnímu stavu. Já si mimochodem myslím, že hnutí Ano bez Andreje Babiše dlouho existovat nebude. Jako kdo bude předseda hnutí Ano? Karel Havlíček, jo? nebo Alena Šilarová bude. No, to Alena spíš. spíš. Jasně, ale jako každopádně, každopádně bez toho André Babiše to hnutí je, Kolik je ta síla? Ne, nepodceňuj to. Teďka mě říkala jedna kamarádka od té doby, co si paní ministrině změnila účest na blond, tak mám podezření, že to chce dotáhnout daleko. Já to vůbec nepodceňuji, já jenom si kladu úplně, aniž bych chtěl podceňovat ženy v politice a Alenu Šilerovou zvlášť, tak jako si kladu otázku, jako nakolik by ano pod vedením Aleny Šilerový nebo Karela Havlíčka jako bylo jako reálně sovnatelný s ano Andreje Babišek, k tomu dokonce vlastní, myslím, ochranný známky. Jo. Tak to jako není úplně standardní politická strana. Nicméně, tahle to nějaká cesta být může, třeba do budoucna. Já si myslím, že pokud ty Piráti se úplně a ne neposek. A i na výsledku těch voleb, prostě budou přirozeně nějakou jako tady levicíka, a ještě bude vtahovat ty mladý A něco z toho, z toho, bloku spolu se stane pravicí. A to ano, postupně někam jako zapadne, protože po deseti letech jako, to je projekt na záchranu jednoho člověka. A ten člověk se možná zachrání tím, že bude prezidentem a my se dostaneme do dalších velkých jako dobrodružství. Já se na to vlastně hrozně těším. No každopádně budeme o čem mít natáčet další podcasty. A můžeme spekulovat dál, ale hlavně se vrátit do minulosti, což nám umožní okamžik, kdy tahle volební kampaň skončí a kdy nebudeme muset se zabývat tím, co je tady teď. Ale já jsem se snažil, já jsem se snažil připomínat někomu. Ne, seš vzal, ne. Ty jsi bezvadný. Já jsem to nechal na tobě. Ne, dobyl, já to, to tentokrát opravdu považuji za tak strašně aktuální, že si radši na nic nespomínám, protože by to byl velký smutek. No nicméně, my se do voleb ještě s posluchači e, uslyšíme, protože pokud to říkám dobře, tak náš e, další podcast vyjde vlastně těsně před volbami. To znamená, že bude aktuální jenom několik desítek hodin, takže ho a nezapomeňte my ho poslouchat. my trošku dřív, než za 14 dní, abychom se Jasně. M, do toho termínu trefili. A, a budeme se zabývat něčím, co bude zcela aktuální poslední výstřely volební kampaně? Jo, už to vidím. A těch bude. Protože a poslední víc Minule to bylo olovo, mimochodem, jako máme se na co těšit. To je olovo, chci říct litium, litium. Litium. Já, litium. Já si myslím, že tentokrát to může být daleko větší nuda a že jsme jenom připravení na to, že... Ale to nevadí, stejně to stojí za to. Přesně, a my tady budeme. Děkujeme vám za to, že nás posloucháte. Máme z toho velkou radost. Ani nevíte, jak se on zatváří vždycky potěšeně, když slyší, že to lidi mají rád. Ne, já jsem rád chválený. E, já, taky. Tak nás prosím, můžete klidně kritizovat moc ne, to my nemusíme, ale chválit nás ale nebo cokoliv, nám, Ale nám. můžete nám rozhodně psát na adresu podcast zavináč Jindra se to už naučil, to je báječný, to nemusím říkat já. Um, a děkujeme za pozornost. Já jsem Jan Dobrovský. Já jsem Jindřich Šídlo a příště na shledanou.